33 minut po 18. hodině přejeme krásný podvečer z Ostravy. Konečně jsme všichni v míru a pevně doufám, že s námi v míru i setrváte. Tady na jevišti divadla Mír sedí překrásná Barbara Kanizová s kytarou a se svým doprovodem, kterým je Martin Pančocha. Dobrý den. Dobrý večer. A vezmu to od své levé ruky Vladimír Polák. Dobrý večer. Což je logické, protože Vladimír je z nás nejstarší, teda z vás nejstarší. Dobrý večer. Vedle něj Štěpán Kozub. Dobrý večer. Dobrý večer. Robin Ferro. Dobrý večer. A šéf, majitel divadla Albert Čuba. Dobrý večer, je mi 29. To jsme rádi, že to víme. Vy jste samozřejmě známí jako Tři tygři. V roce 2021 zaznamenal veliký ohlas seriál Skoro na mizině, ale abychom si udělali takovou mapu, jak vy spolu navzájem souvisíte, než se pustíme do dalších věcí. Já jsem pochopila, že všechno začíná od Alberta. Pravděpodobně. Ano, neskromně řeknu, že ano. Protože nebýt vás, nebylo by tohle divadlo. Ano. A nebýt vás, nebyly by Tři tygři. Tak to je tak jako hodně, to bych byl hodně jako egomaniak, kdybych to takhle řekl. Asi jsem byl na tom úplném začátku, jakože tam byl ten první nápad, ale dnes už možná platí, že nebýt mě, tak by to třeba fungovalo i beze mě. To není řečeno. Ale na tom začátku ano, asi jsem byl ten prvotní motor, který spustil lavinu. Tady těchto, když to tak řeknu, značek, jako je třeba Divadlo Mír nebo Tři tygři. Já jsem právě pochopila, že když začínaly Tři tygři, tak si vyučující vyhlédl své dva talentované žáky, Robina se Štěpánem, a říkal, pojďte, budeme spolu dělat divadlo. V podstatě to tak je. Úplně na začátku, spíš než divadlo, byla touha dělat nějakou komediální show. V té době jsem byl řadový, nebo v uvozovkách řadový herec v komorní scéně Arena v divadle tady v Ostravě. A měl jsem chuť něco dělat, něco nad rámec povinností, které jsem měl v divadle, a komediální show bylo něco, co mě v té době hrozně zajímalo a bavilo, nejen jako účinkujícího, ale i třeba jako producenta. V té době zrovna Jarek Nohavica otevíral Heligonku, což je klub tady v Ostravě, který, když jsem viděl fotografie z toho prostoru, tak mi to hodně připomnělo komedy kluby, jak třeba existují v New Yorku nebo v Los Angeles. Ten prostor se mi hrozně líbil a tak jsem vlastně kontaktoval Jarka Nohavicu, jestli bychom tam mohli něco zkusit. On řekl, kluci mohli, když si na to jako pomocí tržeb ze vstupného vyděláte. Tak to jsem řekl, že to je přesně to, co jsem chtěl slyšet. A právě v té době jsem mimo jiné učil i Štěpána a Robina na konzervatoři a věděl jsem, čeho jsou schopni. Čeho všeho jsou schopni. Aha. A tušil jsem, že když je k něčemu vyzvu, tak do toho určitě půjdou. A takhle vlastně vznikly Tři tygři, kteří možná byli na úplném prvopočátku toho všeho, co se kolem nás teď děje. Štěpáne, jaký byl učitel? No to je dvojznačné. Teď já to vnímám jako velmi seriózní pořad. Možná děláte chybu, ale já vím, já jsem občas ty komentáře četl, jo? Jsou tam i prasáci, ale jako chtěl jsem jenom říct, že to hned na začátku, ať pak už mám klid, řeknu rovnou, ty brýle nemám, protože si myslím, že jsem tajemný nebo hluboký, nebo jako, že si připadám nějak hodně jako s přesahem. Já mám jenom nemocné oči, jo? A kdybych si třeba sundal, bych mohl začít plakat kvůli světlu. Ano, a víte, jo? Že děláme rozhlas, jo? Jo, ale tam je kamera. A tamhle taky. No, takže mě tady furt někdo točí, jo. Tak já jsem chtěl, kdyby to byl rozhlas, tak samozřejmě já si ty brýle nechám. Teď je budu mít stejně, jo, jenom ať je to vysvětlené. Štěpane, mohl by si dostat k mé osobě. A teď. Ano, a teď bych se chtěl dostat konečně k tomu, co je pro mě v životě jako určující, a to je Albert Čuba. A Albert byl učitel velmi benevolentní, to je pravda. A byl úplně jiný, než jsme do té doby asi znali, no tak nás vlastně, byl jeden z mála herců vlastně, kteří nás učili na nějaký herecký předmět v tu dobu, a my jsme ho jako ročník velmi obdivovali jako herce, my jsme chodili do Arény třeba na Čubu, jo, to se tak říkalo, že třeba někdo jde na Čubu, někdo šel na jiného herce, takže pro nás to bylo první setkání s hercem, kterého jsme tehdy obdivovali, a on nám potom v průběhu času svou pedagogikou a svým přístupem jako ke studiu dokázal, že to je prostě Albert a ne pan herec Čuba, že to je Albert prostě, no. Bertík spíš. Rozumím, no. Albert říkal, že pochopil, že jste všeho schopni, nebo čeho všeho jste schopni, ale přitom Robin říkal, že pro něj ta improvizace ze začátku znamenala spíš muka nebo nějakou trému, nebo... Tedy upřímně řečeno, já bych zemřela, kdybych měla dělat to, co vy, jo. Myslím si, že se nemýlíte, ale je pravda, že mi Štěpán s Albertem velmi pomohli a my jsme si na sebe upletli bič asi trošku sami, protože
Tři tygři původně začali tak, že jsme utvořili se Štěpou dvojici, kterým jsme říkali dva chuji z Ostravy, pardon, že jsem takový žinancní, ale prostě jsem to chtěl říct naplno. Ono se to taky jmenovalo. No, takhle se to jmenovalo, tak já jsem to takhle řekl. A vystupovali jsme v jednom podniku, který se jmenoval La Cachimba. Myslím si, že byl na Slezské Ostravě a nevím teda upřímně, jestli tam ještě pořád funguje. Myslím, že potom, co jsme tam byli, to zavřeli nějak. No. A Bertík se právě přišel podívat na jedno to představení, které jsme tam měli. A na základě toho představení nás posléze oslovil. No a já jsem řekl ano a byla to v podstatě moje vina a můžu si za to sám. Dobře, jak se seriózní herec Národního divadla Moravskoslezského dostane do třech tygrů, kteří nejsou tři, ale čtyři? Já bych jenom chtěl... To nebylo tebe ten seriózní. Já vím, já jenom chci říct, jak to skutečně je, než Vladimír spustí přes roztrhané vazy v koleni. Takhle se dostal Vladimír do tygrů. To byly vaše vazy? Ne, to byly jeho. To byly moje Robin vazy. Robin se zranil a kluci... Já jsem s nima vlastně vystupoval v Hligonce jako host, protože tam byly pravidelné hosty a když se Robin zranil, tak potřebovali z farmy vzít do první ligy někoho, tak mě dá. Ale zase na druhé straně, jakože seriózní herec Národního divadla Moravskoslezského, já myslím, že... To je tak dlouhé strašně. Já myslím, že ta Ostrava to má trošku jinak. Tady v hospodě sedí herci takřka u jednoho stolu a není to ten, který je z toho divadla a z toho, takže tady je to, není nás tady tolik, jako třeba, já nevím, v Praze nebo takhle, takže se všichni známe. A opravdu i v Brně, to... i v Brně jsou herci, jenom chci. Jo, promiň, ale není to tak, jako, že by se to, jako, že tohle to jsou z toho Národního divadla Moravskoslezského, ti jsou z komorní scény, s těma se nebudeme bavit, takhle to tady nikdy nebylo. Takže jestli někdo je seriózní nebo neseriózní, je pravda, že třeba tím, že jsem tak jako vyrůstal mezi panem Šárským, Honzou Filipem, panem Šulcem a panem Fischerem a Tomášem Jirmanem, tak třeba méně často řeknu třeba prd nebo něco takové, nebo i to, co následuje potom. Málo kdy to říkám to méně krát, no, ale to je tak asi všechno. Musí se úplně teď udělal. No, ale Vláďo, já jsem si vzpomněl na jeden telefonát, když jsi mi volal a hodně ses vztekal. To byla krásná plejáda tady těchto slov. Já jsem taky zažil pár telefonátů, kde těchto slov padlo až přes příliš i na mě. Já teda bych záhal, kdybych řekl ne, jako taky jsem jich párkrát zažil. Můžete mi vysvětlit ty vztahy mezi vámi ve smyslu, toto je doajen souboru již divadla Mír, jestli jsem pochopila nejstarší. Ne, tohle to je ten starý cip a z něho si budeme dělat prdel. Takhle to jako, jaká úcta nebo tak, ne, takhle to je. Tamhle je šéf souboru Albert Čuba, tady je zase první herec divadla Mír, Robin Feroš, jo. Jak vy to máte, kdo velí, kdo režisér, jo? Já se v tom vlastně nevyznám, jak se spořádáte mezi sebou. To jsme shodou okolností dnes řešili na poradě, ano, kde jsme se všichni hrozně smáli, ale v jednoduchosti se to dá popsat tak, že já jsem producent, především divadelní producent, to znamená, já sedím nad účty a nad penězi a dávám pozor na to, aby to všechno fungovalo a aby všichni dostali svůj honorář. Štěpán Kozub je umělecký šéf, to znamená člověk, který plus minus vybírá inscenace nebo divadelní hry, které se třeba budou realizovat a stará se o obsazení a po nějaké domluvě třeba s doajenem souboru vybírá plus minus, kdo by třeba se hodil nebo nehodil na jakou roli. Robin Ferro je samozřejmě přední milovník souboru a milovnických rolí a Vladimír je, v podstatě je to ten doajen, je to jako nejzkušenější z nás, nejstarší z nás v rámci těch zkušeností, má toho nejvíc za sebou, takže se tak vlastně všichni v tomto smyslu pěkně doplňujeme, bych řekl. No. Já poprosím Barbaru Kanizovou, aby si vzala kytaru. A ještě možná, než začnete, tak vy tady s tím souborem fungujete jak? Pravdu. Nic než pravdu. No, to už jsou dva roky. Když začala pandemie, tak si mě našli na ulici, kde jsem hrávala v ostravských uličkách a potřebovali někoho na ty živé live streamy. Takže od té doby jsem tady. Tak nám něco pěkného zahrajte. Zahraju. Doufám, že to bude něco z té
nové desky, určitě, která vyšla na začátku letošního roku a tak moc jí chválí všichni. Jo? Jo? To já nevím. Já čtu jenom ty dobré recenze. Tak zahráme si Hvězdu. Jo? Tak jo. Tak tahle píseň se jmenuje Hvězdo. Tak jsem tady, přešla jsem ke zpovědi a jsme tu sami, doufám v tvé rady. Budu ti vyprávět o pozemských neřestech a jak se nezaleknout rána a samoty. Hvězdo, posvěť mi na další krok a řekni, jak obejít zlost home. Hvězdo na nebi, pojď se mnou na procházku, popluješ po řece, je plná modrých oblásků. Hvězdo, někdo chce mít a někdo být. Tak hvězdo, někdo chce mít a někdo být. Tak jsme tady, koupem se na hladině a v noci tady cvrkají v trávě píseň o tom, že vyznávají páry se z pravdy tety a někdy zapíjejí žalostný nářek vínem. Hvězdom, posvěť mi na další krok a řekni, jak obejít zlost home. Tak hvězdom na nebi, pojď se mnou na procházku, popluješ po řece, je plná modrých oblásků. Hvězdo, někdo chce mít a někdo být. Tak hvězdo, někdo chce mít a někdo být. Až se nad ránem ztratíš, za šeříkem voňavým, myslet zase na něj, jak mi šeptá do vlasů. Hvězdo na nebi, pojď se mnou na procházku, popluješ po řece, je plná modrých oblásků. Hvězdo, někdo chce mít a někdo být. Tak hvězdo, někdo chce mít a někdo být. Tak hvězdo. Živě z divadla Mír posloucháte Barbaru Kanizovou, můžem. Ono je to takové divné bez toho potlesku, co? Vy jste si užili taky dost. No vždycky to, já myslím, pro každého umělce, který je zvyklý vystupovat před živým publikem, tak ta doba byla v tomto smyslu dost, nechci říct náročná nebo obtížná, ale nezvyklá. Zvláštní, museli jsme se všichni s tím naučit žít v tom smyslu, že potlesk je energeticky nabíjející a když není jeden, dva, tři dny dobré, člověk nad tím mávne rukou, ale když není půl roku, tak už to potom někdy mohlo být i trošku takové, no, divné, zvláštní. A pták, ale mě spíš zajímá, jak hrajete Tři tygry, když vlastně nemáte zadání a když vlastně není ta odezva. Říkám fóry, ale nevím, jestli jsem vtipný nebo jestli si to jenom představuju. No to je, jako z mého pohledu, to je strašlivé. Protože člověk v podstatě, no tak u té komedie tu odezvu prostě potřebujete a tam to je tou jedinou možnou zpětnou vazbou ten večer. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy tam ta jediná možná zpětná vazba není, tak se člověk musí spoléhat na nějaké zkušenosti, na něco, na nějakou intuici možná. A je zase pravda, že my mnohdy vycítíme, když jsme takzvaně mimo.
A to je, ale asi to vyplývá taky z nějaké jako doby, kterou už jsme spolu na tom jevišti strávili. Jo? A myslím si, že vlastně úspěch Třech tygrů nevznikl sám od sebe, protože někdy to může vypadat, že to tak bylo, že přišel covid a něco podobného a my jsme v divadle Mír najednou jako začali streamovat a to způsobilo vlastně to, že Tři tygři jsou a tam, kde jsou a že to je to, co nás vyneslo nahoru, ale to je jenom důsledek něčeho a je to vlastně důsledkem toho, že než byl první stream Třech tygrů, než jsme takzvaně prorazili v tom onlineu, tak jsme 3 roky pravidelně každý měsíc hráli pro 150 platících diváků živě a tam jsme se fakt vycvičili. A prostě když 3 roky máte za sebou 30-40 živých představení pro živé publikum, improvizace, a pak se máte postavit před kameru, tak je to úplně něco jiného, než kdyby se pozbírala skupinka lidí nebo herců a začali by jako z ničeho nic jako před tou kamerou něco tvořit, protože oni by skutečně tu odezvu živého diváka neměli. My jsme ji sice před tou kamerou neměli taky, ale měli jsme tu zkušenost těch 3 let a věděli jsme, na co ti diváci reagují a na co ne. Můžu vás teď 3 tygry, 4 o něco poprosit? Jo. My než jsme začali tady, než jsme vstoupili do přímého přenosu a sešli jsme se tady všichni, tak jsme se otestovali, aby jsme viděli, že je všechno v pořádku, nikdo nikoho nenakazí a já jsem se bavila představou, že někdo přijde a přinese tam ty 2 modré proužky na tom testu a neznamená to, že je těhotný. Nemohli byste mi jen tak cvičně ukázat, jak by to vypadalo, kdyby někdo z vás, jak jste všichni spolu a zvyklí na sebe v šatně, v 18.25, tedy 7 minut před začátkem tohoto přímého přenosu, přišel na to, že je pozitivní a že mi to musí nějakým způsobem přijít říct a všem tady těm lidem, kteří jsou tady kvůli společnému dílu? Já se jenom zeptám na začátek, vlastně, to je vlastně veřejnoprávní médium, že jo, Český rozhlas, ano, jenom z hlediska z prostých slov. No já nevím, tak já si to asi jako nedokážu představit, jak by to vypadalo, ale asi by tam panoval velký smích, si myslím. Spíš jako vysmívání se tomu člověku, dobře ti tak. Co budeš teď dělat, to se zvědět, jak to teď bude řešit, takže by se to spíš na něho všechno hodilo. Dělala by si s něho legrace a ty reakce by byly různé. Jako, myslím, že tady by se to nepotkalo. Dobře, tak kdo z vás má ty 2 pruhy? Já bych v prvé řadě si okamžitě nechal, tady jsou strašně šikovní kluci, oni by mi tady stloukli tu kostku, co měl pan prezident na hradě a normálně bychom pokračovali dál, jenom bych byl v tom akvárku. Jako když to jde tam, proč by to nešlo tady? Tak Vava by to řešil takhle? Za 7 minut bychom to zvládli. Já bych asi utekl, nikomu nic neřekl ani. My se to jako nechce asi řešit. No, takhle by to, jako já vím, o co vám jde, aby jsme to vlastně téměř jakoby zahráli, ale pak, když je třeba by Štěpán utek, tak by to vlastně vypadalo, takže bych řekl, Lucie, máme trošku problém. Takový jako, asi není moc důležitý, protože jako nejde, vlastně jsme v divadle Mír, že jo, a takhle, jak moc bude vadit, když tady nebude Štěpán Kozub? No tak... Já jsem taky dobrý, jako... To já věřím, Alberte, že jste dobrý. A proč Štěpán odešel? On má takové problémy, o kterých se jako nechci moc teď bavit. Je to něco prostě uvnitř něho. Možná Robin vám to vysvětlí. Robin, můžeš to říct ty? Jo, tak prostě Štěpa, to jste sama poznala určitě na rozhovoru, který jste spolu už vedli. Ta sláva ho semlela prostě a on potřebuje teďka... On trošku, pardon, já vím, Robina to rozpláče. On... Vláďa to musí doříct, protože jo, já už nemůžu. Ale nemluv o tom, že potřebuje být, jako, že trošku soluje, jako Štěpa, že... No, to... On se prostě dozvěděl, že tady nebude sám. Ano, jde o to, že Štěpán by tu určitě byl, ale potřebujeme pinzetu, protože on se testoval a on je tak zodpovědný, že si tu tyčinku narval tak hluboko, že ji nemůže vytáhnout. A přitom já bych šel jenom darovat ledvinu. Já se omlouvám. A kam si ji narval? Do nosu. On je právě teďka na ORL, na Fifejda. A právě se mu to snaží vytáhnout vakuovou pumpičkou, ale na přepážce se mu to právě jako zaseklo. Akorát takže... je to ta pumpička, co jí tam měl 5 minut předtím před mnou pán na záchodě a byla úplně jinde. Jasně. To mi neřekli. Takže a hlavně už je zavolala policie, protože mu na té přepážce našli ještě něco jiného v tom nose a... No prostě... Takže možná protidrogové, jako je to náročné. No prostě Štěpa si zasněží, no, tak to už... On se to naučil na produkcích v Praze a my ho to neumíme odnaučit tady, jako. Právě, no my jsme mu tam právě dali místo toho koksu, jsme tam dali Ariela Persil. Nic mu to neudělalo, akorát potom nemusel prát. A chci říct, že Henkel nám nic neplatí za tady tenhle produkt placement. Jo, za to máte taky hodně rádi, že jsem...
Já vám děkuju tohle. Tohle úplně stačí. Možná, než se dostaneme ke zprávám 7 a pak se úplně utrhneme ze řetězu, tak bych poprosila Barbaru ještě o jednu písničku. Jakoukoliv. Jakou nám vyberete? My si zahrajeme Babičku. Babičku. Došla do ráje, každou neděli do kostela, věřila v čistou lásku. Panenky v posteli, modlitba před spánkem, růženec na prsou, fotky dětí ve zlatých rámech. Teplé ruce a mastné talíře, hlasitá slova, odspívaná tisíckrát, to všechno byla ona, modrooká slavice. To byla ona, ona milovala déšť, havraní vlasy, sukně se točí též, tleská si do kotníku, neznámě mává z rozcestníku. To byla ona, ona milovala déšť, havraní vlasy, sukně se točí též, leská si do kotníku, neznámě mává z rozcestníku. Krví vášnivou, horkou jako slunce na jihu, oči azurové, ohromné jako delta na Nilu. Cestovala světem, prochodila páry střevíců. Kdyby ještě byla, seděla by s námi do noci. Teplé ruce a mastné talíře, obraz muže na stěně v ložnici, to všechno byla ona, černovlasá kraslice. To byla ona, ona milovala déšť, havraní vlasy, sukně se točí též, tleská si do kotníku, neznámě mává z rozcestníku. To byla ona, ona milovala déšť, havraní vlasy, sukně se točí též, tleská si do kotníku, neznámě mává z rozcestníku. Barbara Kalisová živě z divadla Mír, posloucháte nás z Ostravy u klavíru Martin, nebo u kláves, abych byla úplně přesná, Martin Pančocha se 4 tygry, vlastně s 3 tygry, kteří jsou 4, něco jako mušketýři, tady sedíme na jevišti divadla Mír. Improvizace vám jde skvěle. A co takhle improvizace jako záchranný akt přímo na jevišti během divadla? Sesta, promiň, to je asi na mě, protože čím je ten herec starší, tím se stává, že ten text vypadne, jo? Někdo má třeba ty stařecké... 44, to ještě nevypadá. No jo, ale já jsem přepálil začátek. Já jsem začal v 16, už hrát divadlo. A některé stařecké choroby mi vlezly dříve, jo? Takže každý je starý tak, jak se cítí. A i po té koroně mě vám začaly vypadávat jako častěji ten text, než... Taky se mi stalo, já už jsem to někde říkal, ale já jsem někde psal rodné číslo, které člověk píše 20 let, jo. A já jsem za lomítko napsal kód své banky. Jo, takže možná, jo, to je jedna z takových věcí. Takže díky tomu, že jsem s klukama a měl jsem ten cvik té improvizace, tak v jiném, v nějakém představení, když mi vypadne text, já jsem takzvaně jako nejsem tak vyděšený. Herci bývají vyděšení a já tak jako tak zaimprovizuji. Opravdu člověk se naučil ten mozek jako mít zbystřený, přesto, že některé spoje už odumírají.
Ne, že já tu improvizaci vnímám jako, že to je umění. To, co vy děláte, prostě se musí umět. A potom přichází ten záchranný akt, kdy na vás kolegové zírají, na něco čekají a vy už ani třeba nevíte na co. No, ale zase je pravda, že... Nebo já to tak mám někdy, že když hrajeme nějakou divadelní hru, která má pevný text a je pevně naskoušená a není to improvizace, tak samozřejmě, myslím, že to tak mají skoro všichni, tak někdy se stane něco, že vás něco napadne a prostě zaimprovizujete. To je prostě jako nadstavba té věci, jo. To se asi děje v těch komediích docela běžně, nebo mnohdy tomu pomůže i divák tím, že se třeba velmi výrazně zasměje. A ono to zřejmě nějak v tu chvíli funguje, jako jo, a vy to třeba vezmete do hry. Nemělo by se to, každý by vám řekl, nemělo by se to dělat, ale myslím, že kdyby to říkali třeba Vlastovi Burianovi, tak asi by nikdy nebyl. Takže jako děje se to, a to, co říká Vava, jsem s ním párkrát zažil, že mu vypadávají texty, když hrajeme, jako máme dialog na zkoušení, který jsme zkoušeli 2 měsíce, hrali to 2 roky a mu to prostě vypadne, co se stane, tak u něho to poznáte dobře, protože on jakoby v tu chvíli umírá. On změní barvu do takovou zelenobílou a v tu chvíli úplně mimické svaly povolí a máte pocit, že je balzamovaný. Že tam to už končí. A vidíte smrt a hruzu v oči. A mě to začne rozesmívat. To znamená, že ve chvíli, kdy říkal, že už si tak nějak zvykl, že se improvizuje, tak v hrdlo lhal před chvíli. Dobře, nezapomeňte... Spolu nehráli už 5 let skoro. A už tehdy si zapomínal. Nezapomeňte linku, blíží se zprávy, bude 19 hodin. Ano, ještě 55 minut můžete být s námi v míru, protože z divadla Mír vysílám s Barbarou Kanizovou, Albertem Čubou, Štěpánem Kozubem, Robinem Ferro a Vladimírem Polákem. Vrátíme se ještě zpátky k improvizaci během divadelního představení tady na těchto prknech, která znamenají svět? Můžem. No ne, jenom jako k zachraňování kolegy během představení, protože já si umím představit, třeba u nás v rádiu máme některé lidi, kteří by mi nepomohli. Oni by se hrozně radovali a nechali by mě vyřešit tu danou situaci a třeba ta narážka by vůbec nepřišla. Jo, jako může se to samozřejmě stát a děje se to, ale je pravda to, co říkal Štěpán, že jako by se to dít vlastně nemělo. A ono taky hrozně záleží na žánru, nebo na typu představení, typu divadelní hry. V té komedii se to plus minus jako tak nějak jako třeba toleruje, když se to stane, nesmí se z toho stát pravidlo. Nemělo by se z toho stát pravidlo. Horší to je, když se hraje nějaký vážný kus, nedej bože třeba ve verších, pak už je větší, mnohem větší problém. Třeba takový Shakespeare a třeba nějaká tragédie, třeba Macbeth nebo Hamlet nebo podobné jako kusy. A tam, když vypadne text, tak je to jako horší. Tam jako začít improvizovat do Shakespeara, tak zaprvé dělal jako humor úplně třeba Romeo a Julie jako v hrobce, když už je po všem a všichni pláčou a teď tam jako začít dělat humor, asi by to nebylo úplně ono. Ale improvizovat zase do nějaké jako hrozně vážné a smutné scény, to je taky jako já vím třeba, a to je hrozně pěkná vzpomínka, právě v komorní scéně Arena inscenovali Divokou kachnu, Henrik Ibsen, nepletuli se, tedy severské drama, velmi jako takové jako psychologický realismus a psychologické drámo, a tam na konci představení, nebo ke konci představení má zaznít výstřel. Jako spoza kulis, ze zákulisí zazní výstřel, který jednoznačně jako oznamuje, že postava hlavní, nebo jedna z postav se zastřelila. A to je jako konec představení, pak se to ještě chvíli řeší. Ale co se stane, když ten výstřel nezazní? A teď jako improvizujte a jako nejste v komedii, jste v nějaké jako vážné věci. A to jsou jako velmi nepříjemné, vlastně nepříjemné situace. No ne, a co se teda stalo? No stalo se to, že herec, kterému se to nevystřelilo, tak zařval dozadu. Bum! A v tu chvíli z toho komedie, ale to nechcete. Ale pak se ještě stalo přesně s tím samým hercem, pokud se nepletu, když byl ještě v angažmá v Karlových Varech v divadle, tak tam zrovna hráli Racka a on hrál Trepleva, mám pocit. No to bylo taky Vareně. To bylo Alebo to bylo tam, ono to hrál tam i tam. Já si myslím, že ano. A on právě šel jako do zákulisí a teďka byl zvyklý, že na skříni na tom místě vždycky inspicient připravil revolver, ze kterého vystřelí. No a jenom, že přesně na tom místě, kde byl zvyklý, tak ten revolver nebyl. A teďka, že jo, to bylo o tom, že ta postava jako vleze na to zákulisí a teďka se má ozvat ten výstřel, neozýval se třeba minutu a najednou se ozvala strašná rána, protože on v té zoufalosti svrhnul celou tu skříň dolů. Teďka se to celé z průminutí na tu zem. Inspicient tam přišel a teďka prostě jako byl úplně zmatený.
A ta druhá postava, která byla naživu, tuším, ten doktor má přijít na jeviště. A jak se tam jmenuje ta hlavní žena, které to říká? Ta, do které se zamiloval. Arkádina, ne? Ano, Arkádinová. Arkádinová. No tak teďka viděl, že tam je ta spadlá skříň a přišel na to jeviště, aby to jako řekl té Arkádinové a řekl, paní Arkádinová, je konec. Na trepleva spadla skříň. No takže v tomhle typu divadla to úplně jako nefunguje, no najednou. To je blbé, to je asi hodně trapné. To je jako hodně blbé, ale já jsem pochopila, že to byl jeden a ten týž člověk, to znamená, že jsou herci, kteří to přitahujou. Může být, no, no. Ale třeba já, když to přirovnám k nějakému našemu představení, co máme tady, tak máme tady představení, které se jmenuje Kdo je pan Schmidt? A tam se střílí v tom představení taky. A tou zbraní střílí Albert Čuba na mě. Jo, nebo jako na mě a pak vlastně vystřelí vedle, ale míří na mě. A moc krát se stalo, že ta zbraň prostě nevystřelila, že prostě něco selže. A ono to tam je trochu blbé. Jako tam, když se to stane, tak se to dá nějak přejít, ale je to blbé. No a stane se často to, a já mám na to štěstí, protože to mám ještě jenom představení, kde mi někdo vyhrožuje zbraní, že já jako herec očekávám, že to přece vystřelí. Že to přece vystřelí, protože jsme takhle domluvení. A já už hraju a já jak jsem jako, to je vždycky nějaké panice, jako že tam je nějaký tlak a já už vím, že teď přijde výstřel a že se mám leknout, že to jako bude. A já už to hraju dopředu. Jo, takže když to nevystřelí, tak vypadám jako autistický který dělá aha. A ono se ale nic neděje. Ono se vlastně nic neděje. A někdy je dokonce i na, jako střelba, v jednom, zase jiném představení, dva úplně nazí muži, je jako replika, jako střelba je jako narážka v tom představení. Pokud tam nezazní výstřel, to, co říkám, nedává smysl. Čili tam, a tam to hodněkrát jako nezastřelí, tam to jako hodněkrát nezastřelí, takže já tam zase hraju jako sám ze sebou si něco, čemu nemůže divák vůbec rozumět. Protože prostě střelba je replika, no. A ale to je potom blbé. Štěpí, ale v těch dvou představeních je ještě vtip v tom, že tam je ještě efekt, že se vystřelí a v jednom představení spadnou skoro parohy a v druhém se rozstřelí prostě taková vázička. Takže se stalo, že jako nezazněl výstřel, ale vázička se rozprskla. Abyste to pochopili. Za tou kulisou stojí člověk, který třeba u té vázičky konkrétně jsem to já teďka poslední dobu. Má lanko prostrčené tou kulisou, která vede do té vázičky. Takže on čeká na výstřel, aby trhl a to se rozbilo. Takže se stane, že výstřel nezazní a vzadu se rozbije váza a Robin má pocit, že nám pomohl. Ale nejlepší na tom je, že Albert na chvilku, na piko vteřinu vždycky vystoupí z té role a místo toho, aby řešil to, že mu ta zbraň nevystřelila, tak řeší to, že já jsem rozbil vázu. Takže v praxi to vypadá tak, že on stojí jako ten policista, teďka míří tou nevystřelenou zbraní a to se má rozbít, až vystřelím! A není nic hezčího, když se to nestane v tom druhém představení, že ta střelba zase nezazní, tak vzadu stojí zase člověk, který má zase na lanku, ale tentokrát parohy, které jsou pověšené na zdi, které jsou nade mnou. Tak má výstřel, ty parohy mají spadnout na základě toho výstřelu, ale tam se. Tak si představte ten chaos, jo. Ono to má vypadat. Střelba, já se leknu, reaguju na to, padají parohy. To je klasika, tak by to mělo vypadat. Ale většinou to vypadá tak. Má zaznít střelba. Ta nezazní. Já hraju paniku, která nevzniká a ještě nade mnou spadne kus nábytku. Takže vlastně to vypadá, že to je úplně jiné představení, že to je nějaká vesmírná odisea úplně mimo. Jako. Já snad budu častěji jezdit do divadla Mír. Mám na vás ještě jednu prosbu, která souvisí spíš s Ostravou než s divadlem Mír. Možná ještě předtím poprosím Barbaru Kanizovou, abych strávila parohy o nějakou hezkou píseň, která s tím samozřejmě nijak nesouvisí. Jasně. My vás tady máme, abyste nás uklidňovala totiž. Já se snažím. A děláte to skvěle. Další píseň se jmenuje Nedopsané písně. Zapršíš
slz pro tebe mám s nadějí, že až se všechny dotknou země, no tak rozkvetou nové rána s jistotou, že umím žít i bez tebe. A tak chodím svojí hlavou na výstavy našich dní, jak snadné je se zaplést s touhle představou. No tak dej mi ještě chvíli a já projdu ohněm a zlem. No tak dej mi ještě chvíli a já zbořím vše, co jsi chtěl. Neumím hát. Neumím hát. Tak jako nedopsané písně, tak i naše zní. Prostě pustit tvojí ruky jako ty. Mám plno veršů, co se do tvých řádků už nehodí. Stále chodím svojí hlavou na výstavy našich dní, jak snadné je se zaplést do tvých kadeří. No tak dej mi ještě chvíli a já projdu ohněm a zlem. No tak dej mi ještě chvíli a já zbořím vše, co jsi chtěl. Dej mi ještě chvíli, protože na rozdíl od tebe neumím hát. Neumím hát. Neumím hát. Živě pro vás vysíláme z divadla Mír, takhle zpívá Barbara Kanizová, vlastní texty, krásné. Psali jste básně? Někdo z vás? Já hodně. V 16, v 15, velmi, velmi moc, velmi. Já jsem dokonce vymyslel speciální styl rýmu, kdy jsem napsal dva řádky, jakoby jeden řádek, druhý řádek a každé slovo se jako nad sebou se rýmovala všechna, nejenom ta poslední, jako v tom verši, ale všechna slova. To si nějak neumím představit. Já taky ne, to je nějaký dlouhý tón, ne? Ne, ne, to byly různá slova, ale jeden řádek a druhý řádek se rýmovala každá slova. Pojď příklad. To už si nepamatuju. Jako že třeba voda pluje a pod tím byla soda, hluje nebo něco, ale jo, jako takhle. Každé slovo se rýmovalo. Jako to. A to je prostě absolutní, ne absolutní, skoro absolutní rým, ale to je prostě něco, co jsem ani nepopsal, ale nechal jsem to. Existenciální. A vy? Já jsem psal básně, mám někde nějakou knížečku, nebo básně, jako je básničky. Já jsem toho hodně psal a byly mezi nimi i básničky, ale to je jako z dob nerozumného mládí. Uh-huh. Já se snažím, jak se dostat k tématu poezie, protože tady s námi sedí muž, který má za sebou 6 let a 250 recitačních večerů v kavárně Daniel. A ano. Já jsem si vědoma toho, že jsme v Ostravě a že konkrétně vy, Vladimíre, máte rád Petra Bezruče. A já teď... Ani moc ne. Ne? Tak to jste lhal novinářům, zdá se.
Ne, já jsem s Petrem Bezručem se setkal v zajímavých projektech. Jednou jsme třeba šli s obecenstvem, šli na Lysou a recitovali u toho Petra Bezruče, takže některé věci se mi moc líbily. Nelíbí se mi takové ty antisemistické narážky těch básní, tam jsem ho přestal trošku mít rád, jo. Ale zase, no, tam jsem ho trošku, ale některé věci jsem rád, že zůstaly v té české poezii, ale není to tak, že bych ho takhle adoroval. Já jsem nejvíce asi adoroval Františka Hrubína, protože tam to začalo ten zájem o poezii, když jsme hráli v Národním divadle Moravskoslezském, to je dlouhé, Romanci pro křídlovku, dělali jsme to vlastně, jsme taky měli 100 repríz s Radkem Lipusem a tam jsem se setkal poprvé s profesorem Vostrým a rozebírali jsme tu Romanci pro křídlovku a tam jsem se dostal jakoby úplně, jako tam je ta poezie naprosto ohromila a pohltila, takže takhle to spíš. Ale pardon, já jsem vám asi přerušil tok něčeho, že to mělo jít od toho Bezruče někam dál. Ne vůbec. Ne, dobrý, takže... Já naopak vás nadšeně poslouchám a říkám si, kdy si řeknu o nějaké verše někomu z vás, protože bych to chtěla slyšet. To třeba konkrétně já bych to musel najít a přečíst, protože v hlavě to nemusím. Já nemyslím vaše vlastní, já myslím třeba, jako jestli si pamatujete něco. U nás je zem rovná jak stůl, pokrytá zeleným svátečním úbrusem. Když chodím po ní, tak to vždy voní jako před obědem. Někdy polévkou, někdy chlebem a někdy hladem. To je Volker. Texas Ranger. Ale vám se to by si chtělo plakat? Ne, právě. A počkej, ale jsi to předstíral, že? No tak já jsem herec, ty ne? Jako, ale to bylo hrozné, ještě jednou. Ne, ale vám se ten hlas chvěl a já nevěděla, jestli protože se Štěpán směje. Ne, on vám, Lucie, ukazoval, že se dojíma. Blbě to zahrál, tak udělej to ještě jednou. Tak blbě to zahrál. Udělej to ještě jednou a fakt se rozbreč, prosím tě. To co mě tady budeš režírovat? Ne, je pravda, že já jsem směřovala k tomu Bezručovi. Jehož báseň Ostrava je prostě navždy zničená scénkou Jiřího Vimra. A říkala jsem si, jestli tady mezi námi je někdo, kdo by dokázal zarecitovat Petr Bezruč Ostrava první 2-3 sloky, aniž by se tady někdo smál nebo začal kašlat u toho. Tak v první řadě já to být nemůžu, protože to neznám. Mm-hmm. Takže tím jsem úplně to vyřešil za sebe. Ano. Ale myslím, že třeba Vava to zná. A Bertík taky. My jsme to vlastně, to bylo i v tom jednom seriálu, že, co jsme dělali. Já znám těch prvních pár veršů, ale asi bych si to nedovolil tady, protože právě asi bych se musel jako hodně soustředit, abych to jako řekl, jako jasně, že se to dá říct jako takzvaně na vážno a asi s tím pocitem, jakým to bylo tvořeno, to bez pochyby, ale já se o to pokoušet nebudu. To ne, no. Bojíte se? Asi mám k tomu respekt spíš. Já mám k tomu respekt, že bych se asi sám jako rozesmál. Já si myslím, že na to není, jako v tuto chvíli teď na to není atmoška, když se to tak jako... Když to budu říkat Štěpánovi přímo do očí... Tak zkus, no. Tak se rozesměju 100%. Ne, nerozesměju. Ne, Štěpáne, vy jste herec, tak vy se nesmíte rozesmát. Ale to je Vladimír, to je Vava. V tu chvíli půjde ale Oleš. Když jste řekla teďka Štěpovi, že se nesmí rozesmát, protože je herec, no, tak bude lhát, protože se mu bude chtít smát a nebude to dělat. Dobře, ale já potřebuji vědět, tak už to je jako herecká situace, já potřebuji vědět, co si o tom, jak to říkáš, myslím. No, že jsem fakt trpěl při té práci. A že tě jako mě je líto tebe? Ano, ano. No, to je těž, tak jo. Můžeš. 100 roků však těžil. Mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí. Za 100 let v rameni bez masem svaly mi v železo stuhly. Chléb s uhlím byl. Pardon. To jsem nestačil já, no tak. Ale zase můj pradědeček kopal uhlí, takže ten kdyby to četl, tak by věděl. No tak každá sloka má trošku. Takový molie. Ježiš, jak to chtěl oddělit. No a ne, to. Tak aspoň to kousek, nejde, no, když jako jsme v té Ostravě. Vypadalo to dobře. Jo, děkuju. Ne, ten začátek. Ale vy jste to neviděla z takové blízky.
Ale mně se to taky líbilo, bylo to nádherné, Vladimíre. Ach jo. Tak kdybyste si to chtěli ještě někdo se vás zkoušet, já tady ten text mám. Ale samozřejmě ne, nebudu to prostě. Ne. Jak říká klasik, tak se všichni uklidníme. Ano, ano. Na to nám prospěje sametový hlas. Tak my si zahrajeme píseň, podle které je nazváno album Vzpomínky. Cukrové obloze dáváš sladkou tečku za větu, kreslíš mi perutě, vyletím k měsíci, vezmu tě sebou. Barbara Kanizová, Martin Pančocha na klávesi, živě z divadla Mír. Vy máte vlastní ostravský Netflix, službu, která se jmenuje Mír Play, kterou provozujete, a já jsem se podívala na vaší první noční show, protože když jsme dělali, Alberte, spolu rozhovor někdy v prosinci nebo možná v listopadu, tak vy jste řekl, chystáme něco velkého. A já jsem se na to podívala a spatřila jsem katalánské vánoční polénko. Můžete mi říct, kdo to přinesl? Katalánské vánoční polénko, pokud se nepletu, přinesl Lukáš Orámus, což je kolega tady od nás z divadla, producent mimo jiné, který nám pomáhá připravovat právě noční show, a tím, že téma bylo Vánoce a různé bytosti, které různě po světě přinášejí vánoční dárky, tak vlastně si zjišťoval, kdo to teda všecko je. A skutečně Lukáš zjistil, že v Katalánsku vánoční dárky přináší kus dřeva, který předtím, než ty dárky přinese, tak děti ten kus dřeva, ten špalek prostě musí zmlátit. A to polínko následně vykaká, slušně řečeno, ale skutečně to tak je, v Katalánsku vykaká ty vánoční dárky. A kdo vám přinesl letos vánoční dárky? Každopádně Ježíšek. Ne, jenom mě vlastně zajímá, jak to tvoříte, tu show, protože vánoční show byla první, tak očekávám, že přijde velikonoční show, pak bude prvomájová show, nebo nevím, jestli to chystáte častěji, jo? Tak nějak to bude, no. No. Jo? A v podstatě to vzniká tak, že mi jeden týden se sejde skupina lidí, která vymýšlí náměty na různé scénky a nápady, druhý týden se to píše v podstatě, třetí týden se to zkouší a pak se to natočí.
Uh-huh. Někdo vám z médií podsouval, že by to mohlo být i třeba v České televizi nebo na nějaké televizní stanici. A já jsem se podívala na tu vánoční show, nebo jmenuje se to noční show, a pochopila jsem, že asi ne. Asi ne. Ale ten problém není náš teda, mimochodem. Jako ne, to, že to tam nemůže být, za to nemůžem. Ano, jistě. No, to jsem chtěl říct, no, jako to čisté. Jo, jo, řekl to krásně. Ano, máte nějaké hranice? Právě, že nemá, takže to není náš problém. Já jsem se právě dívala na ten konec, mm-hmm. Nebo vydržela jsem až do konce, byla jsem velmi zaujata jednou z těch posledních scének, nechci samozřejmě nějak napovídat, a říkala jsem si právě, že to by určitě na televizi neprošlo, takovéhle věci, ale... Já chápu na co narážíte, a zejména Štěpán často dostává otázky na to vlastně, kde jako končí hranice humoru, kde už vlastně začíná něco, jak to někdo nazývá, trapno humor. Ale to si myslím, že vlastně není ani tak kategorie. Často se říká, že dokud se divák směje, tak to prostě humor je. Jistě, může tam být vždycky nějaká skupina lidí, které to prostě směšně nepřijde, to je vlastně každého právo, na tom není nic špatného, ale je pravda, že je to, jako u mě osobně je to věc, na kterou jsem vlastně často přemýšlel, ve smyslu, kde vlastně končí, jako z čeho si ještě můžeme dělat srandu a z čeho už ne. A my jsme na tom shodou okolností se Štěpánem jednou narazili takovou vlastně náhodou, vlastně blbou náhodou, v případě jednoho fóru, který se nějakým způsobem týkal jako Jana Husa. Všichni víme, kdo je Jan Hus, všichni známe dějiny, všichni víme, jak Jan Hus zemřel, a nějakým jako, nakonec jsme ten vtip vlastně jako nepoužili, ale my jsme se spíš o tom jenom bavili, ale pak nám právě někdo, nebo mě osobně někdo položil vlastně otázku, z čeho si ještě můžeme dělat srandu a z čeho ne. A uvadil třeba komika Sašu Barona Cohena, ano. Kterého možná diváci znají jako, jak se jmenuje? Jako Borata. Znají ho i jako Bruna. Bruna a podobně. A Saša Baron Cohen často si dělá legraci velmi drsnou teda z Židů. A i z jejich osudu, i z toho, co potkalo Židy jakožto národ. A je to teda drsné někdy, jako fakt je to teda síla. Ale on sám je Žid. A platí to, že když prostě udělá nějaký fakt drsný humor, tak za ním může přijít nějaká babička a říct, pane Cohen, víte, jako vy si tady děláte legraci z osudu Židů a z jejich národa, ale mi je třeba v Osvětimi zemřela půlka rodiny. A ten Saša Baron Cohen může říct, mě taky. Mě taky. A je to můj ventil, jak já vlastně z toho jako můžu vybruslit. V amerických komediálních show jsou teda velmi drsné fóry. Extrémně. Třeba z hlediska, já nevím, třeba černošského obyvatelstva, ale říkají to černoši. Je to jejich ventil, jako říkají to prostě lidé, kteří k tomu mají svým způsobem blízko. A já jsem vlastně přemýšlel, jak by se tyhle úvahy dali vlastně přenést tam, kde končí vlastně třeba u mě hranice toho, z čeho si vlastně můžu anebo nemůžu dělat humor. A někdo se třeba zeptal, co Jan Palach. Udělal by si legraci, nebo jako zesměšnil bys nějakým způsobem Jana Palacha a čin, který spáchal, nebo spáchal, to byl bez slovo, který udělal, nebo co udělal. A tam jsem si uvědomil, že jako to je asi ta hranice. A hledal jsem, proč čteme třeba vtipy o Janu Husovi, ale proč nikdo nenamaluje kreslený vtip o Janu Palachovi? Protože ty osudy jsou, já nechci říct stejné, pro Boha, je to rozdíl jako mnoha set let, ale oba zemřeli v plamenech. A teď, když vidím kreslený vtip o Janu Husovi, a že jich teda vidím spoustu, jako v různých Trnky, Brnky a v podobných časopisech, ale o Janu Palachovi ne. A proč? A kde je ta hranice? A vlastně já si odpovídám tak, že je to otázka symbolu. Že asi ta hranice končí tam, kde symbol je ještě příliš živý a příliš silný. Protože to, co Jan Palach udělal, má, a Jan Zajíc, má pro mnoho lidí, kteří ještě stále žijí, kteří jsou všude kolem nás, příliš velkou emoční vazbu, a je to příliš velikánský a ještě stále příliš čerstvý a příliš silný symbol. A dělat si legraci ze symbolu, tam je asi ta hranice. Stejně jako asi nikdo by nezesměšnil českou vlajku nebo český znak, protože je to příliš velký symbol ještě pro mnoho lidí. A tam asi ta hranice je. Pokud někdo udělá něco, co vstoupí jako do roviny velkého symbolu a je to příliš silné emoční a symbolické gesto, tak tam je asi ta hranice, kde už bychom asi si tu legraci dělat neměli. A tam asi ta hranice je. Těch takto silných symbolů není mnoho. Nebo
jsou to natolik silné symboly, že se stávají zřídka kdy. Ale tam asi ta hranice a ta legrace končí. Tak já poprosím Báru o další písničku. Dobře. Takže dáme si teďka Sever. Říkala jsem ne, Sever, Sever určitě. Jo. Skončí bouře, ustelu svoji duši na břehu nouze. Když jsem spěchala od tebe a došla až sem, ušla jsem dálky a ohlížím se zpátky, přesvědčená, že najdu sever svůj. Kompas ukazuje sever tvůj, tvůj sever, tvůj sever. Neklidný dech tvoje srdce rozbuší. Chci ještě zůstat, než půjdu za tebou. Ustal mi na své hrudi sluncem raněné. Když jsem spěchala od tebe a došla až sem, ušla jsem dálky a ohlížím se zpátky. Přesvědčená, že najdu sever svůj. Kompas ukazuje sever tvůj, tvůj sever, tvůj sever je i můj, tvůj sever, tvůj sever je i můj, tvůj sever, tvůj sever. Barbora Kanizová, písnička z alba Vzpomněnky, tady na, nebo v Míru, lépe řečeno, na jevišti divadla Mír, v Míru, doufám, že jste ještě v Míru s námi. Jak to máte mezi sebou? Jste přátelé, dá se to tak říct? Myslím, že to jinak ani nejde. že by to bylo, jako byl by problém, kdybychom nebyli a dělali tuhle práci. Mm-hmm, jako blízcí, prostě lidé, ano, hodně. Ano, jo. Ano. Takže spolu sdílíte i víc než práci třeba. Myslím, že jo. Mě totiž napadlo, že blízcí lidé si říkají, jak se mají rádi v nějakou chvíli. A mně se teď stalo, že jsem jako nestihla říct jednomu člověku, že ho mám ráda a on odešel. A přemýšlela jsem, že bych si uspořádala cvičný pohřeb, kde by ti lidé, kteří se mnou spolupracují, přišli a řekli tam to, co mi nestihli říct za života. Nemohl by teď někdo z vás zemřít? Takže zase já, že? Ne, já jsem se nedívala na vás, Vladimíre. Jenom mě napadlo, že bychom si mohli udělat takový cvičný pohřeb tady v divadle Mír. Tak to vyberte ale vy, kdo zemře. To bude nejferovější. Nechcete si to nějak demokraticky zvolit mezi sebou? To nikdy nebude demokratické.
Protože no, někdo nechce zemřít, aby neslyšel, co by o něm někdo říkal, a někdo chce hrozně moc z nás zemřít, aby slyšel, co by mu konečně někdo řekl. Takže já bych to fakt nechal na někom nezaujatém. Jako komu bude uspořádat? Ano. Ale já bych tomu, já mám úplně hruzu z toho, jako slova jsou hrozně mocná. Jako No ale právě pověra říká, že když vás někdo zaživa a pohřbí, tak budete žít ještě dlouho. No, proto si dovoluji navrhnout tuto variantu. Ano. No to je třeba... Co bude říkat, to je jedna věc. Druhá věc je, že já třeba s některými svými kolegy hereckými mám takovou, třeba Honza Fischer mi říkal, Vavo, prosím vás, ale vy mi tam nerecitujte. Takže aspoň takhle to máme. Když bys byl tak blízko u něho, jak teď u mě, tak by se mohl zbudit. Tak jsme si to jako řekli dopředu. Jako... Ale ne, tak... pokud to jako vlastně správně chápu, že bychom si vlastně tak jako vzájemně řekli, jak se máme rádi a jak to vlastně... To je trošku uchylné. Jako krásná slova každému zvlášť, ale to jako samozřejmě není problém. Já třeba u sebe vím, že není to teda často, jo? Jako fakt to není často, ale když se trošku opiju, tak já potom všem svým kamarádům rozesílám zprávy, že jo, fakt... Jo, ale promiň, jako ale ty zprávy jsou všechny stejné, to není vůbec jako osobní. Pardon, vy rozesíláte sériovou SMS-ku? Tam prostě zmačne kapslok, když se ožere, zmačne kapslok a napíše miluju vás. A udělá hromadné odeslání. To není nic, že Štěpovič si takový a mě to hodně... Nic takového tam není, jenom mě miluješ a napíš mi to 6x v jednu ráno. Mně se třeba s Bertíkem ještě častokrát stává, když se jako opije samozřejmě a ve výjimečných chvílích se opijeme oba dva, ale já jsem přece jenom na té hladince, kdy ještě dovedu vnímat okolí, tak mi třeba Bertík začne říkat, jaký jsem neskutečně talentovaný herec a že jsem vlastně nejlepší herec a že je jako hrozně rád, jakože to s ním dělám, jo, ale teďka to vlastně nechápu, vlastně by to strašně vadí, když by to takhle říká, ale on to tak dělá. A Robine, nevadí vám to, protože mu to nevěříte, nebo? Vadí mi to hlavně kvůli tomu, protože já sám v sobě si nevěřím, že jsem jako až tak neuvěřitelně talentovaný herec, že bych mohl stoupnout nahoru Olymp a tam bych mohl recitovat Halase a všichni by mi rozuměli a díky tomu by všichni národy byli v míru a pokoji. To si nevěřím a hlavně to taky nevěřím jemu, protože má asi 4 promile a vidím ty 4 prázdné flašky rumu před ním. Takže... To se stalo jednou, no. Tak... Třikrát, zase ve víně je pravda to. Ale v rumu ne. Štěpáne, vy nechválíte? Já chválím. Jo, já se to učím. Já myslím, že já totiž jsem zjistil, že to je takové jako, a je to zvláštní, já vlastně nevím moc, proč to tak je, ale v tom divadelním prostředí není úplně běžné, že by se lidi chválili. Ne? Nebo já jsem se s tím nesetkal, že by fakt jako upřímně k sobě ti lidi chodili a říkali si, tohle jsi udělal skvěle a mně se to líbí. Tohle jsem, takhle upřímně jsem to v životě snad já nezažil. A to jsem chvilku u divadla. Ale takhle upřímně nikdy. Takže já o to víc, když vím, že někomu něco se povede, tak mu to vlastně řeknu, protože si myslím, že to je hrozně podstatné to slyšet. Že divadlo je celé takové zvláštní jako prostředí, že tam se spíš jako říká, co je blbě. Je to tak, já jsem to tak vždycky jako aspoň zažil, vždycky, co jakoby se musí zlepšovat. A já říkám, tak se pojďme i pochválit, jsem tam a na to mi většinou někdo řekne, no, ale nebudeme se tady plácat po ramenu. Říkám, to ani neděláme. To právě neděláme. Stačí se jenom pochválit, úplně upřímně říct, seš dobrý. Tak to se snažím dělat. No. Robine, vy jste si vzal mikrofon tak blízko k ústům, že čekám, že něco řeknete, ale Bože, možná... Ne, já uvažuju, ona je vlastně hrozně těžké říct krásné věci nějakému člověku. No si tak jako uvědomte, my všichni máme ženy, že jo, vzali jsme si je z nějakého důvodu, protože je pravděpodobně milujeme asi. A ty vole, jsi daleko, ale hodně daleko, jsi dělal dobře, no, mě zajímá, co z toho bude. No jak těžké je říct člověku, že ho miluješ. Kolikrát, pro mě to není těžké. Kolikrát? Pro mě třeba jo. No, protože jde o to, že člověk se vlastně nějakým způsobem odhaluje, když řekne tohleto slovo. Proto se třeba neříká tak často. A povětšinou, nebo setkávám se s mnoha lidmi, kteří spíš udělají takové to, jo, miluju tě, nebo jako hodí to do nějaké jako ironie a tím pádem se vlastně trošku zavřou, ale mají to za sebou, řekli to slovo, myslí si, že to slovo samo o sobě stačí, ale říct jako miluji tě fakt ve vší vážnosti, jak to vlastně všichni lidé cítí, je velmi těžké a myslím si, že podobně je to i s schválením, protože je to prostě se vlastně víc odhaluješ ty, když to říkáš, než toho člověka, komu to říkáš. Mm-hmm.
Mám číslo na výborného terapeuta tady. Ale já zrovna souhlasím, je to fakt jako těžké, protože právě to slovo je jako velmi mocné, je to velmi jako silné médium a v dnešní době je hodně upozaděno, protože emoce v nás vyvolává hudba, filmy a podobné věci a knihy, ale vlastně jako někomu něco říct. Jedna věc je pochválit, to vlastně člověka nic nestojí. Ale to, o čem mluvil Robin, říct někomu vlastně já tě miluju, nebo já tě mám hrozně rád, to vlastně toho mluvčího svým způsobem i trošku staví do slabší pozice. Je to vlastně, musí být člověk jako velmi odvážný to říct, protože pak je vlastně zranitelný. Když někoho milujete, tak jste vůči tomu druhému trošku zranitelný, protože najednou ten druhý vás může zranit, když chce poměrně, nebo o dost snadněji, než když neví, že vás, ale konec konců, ať si to posluchači zkusí. Věřím, že nás teď poslouchá tisíce a tisíce řidičů, tak až skončí tenhle úžasný přenos. Za 15 minut. My se s váma rozloučíme. Vypněte rádio, protože určitě možná nejedete sami v tom autě, tak vypněte rádio a řekněte někomu, já ti mám rád, zrovna kdo je s vámi v autě. Je to manžel, manželka, vaše děti. No zkuste si to, jak těžké to vlastně je, tohle to říct. Pokud vezete domů akvárko s rybičkama, bude to strašně snadné. Přesně tak. Když tam sedíte sám v tom autě vedle rybička v akvárku, tak to zvládnete úplně v klidu. A pokud jste sami, tak se podívejte do zrcátka a řekněte sami sobě, že se máte rádi. To je brutální extrém. A to je teda docela těžká disciplína. A pokud jste jako zrovna sériový vrah a máte ty 3 mrtvoly v kufru, tak se vám to asi nebude to asi pravda, když to řeknete, no, ale nikdo to nebude vědět, tak to nikomu nebude vadit. Mně se líbí, jak Vladimír těžce dýchá, ruku položenou na prsou a děsí se, že se ho taky zeptám, ale... Já jsem astmatik, takže... Jo, takhle, já budu hodná. Jsme zabrousili do docela vážné věci, ale vy jako divadlo jste poměrně teď repertoárově vykročili směrem k Adamu Stvořiteli, dílu Bratří Čapků, takže mění se dramaturgie divadla Mír teďka trošku, jdete vážnějším směrem? Abyste vykompenzovali ty 3-4 tygry, kteří tady se mnou sedí na jevišti. Divadlo Mír bylo vždycky postaveno primárně jako komediální divadlo, nebo jako divadlo komedie, ale to rozhodně neznamená, že jsme si jako vážnějších témat úplně vzdali. To ne, ale platí, že divadlo Mír je soukromé divadlo a primárně potřebujeme vydělat peníze, abychom uživili to divadlo jako takové, jeho herce. A proto vlastně razíme takovou cestu, že na ty vážnější věci si musíme nejdřív vydělat, protože vážná hra, vážná inscenace, vážné divadelní představení je vždycky veliký risk, jako finanční risk, divácký risk, když to tak řeknu, protože, a to jsem taky mockrát zažil jako v rámci své praxe, že můžou vzniknout dvě vážné inscenace s vážným filozofickým přesahem nebo prostě psychologické dramata, které jsou výborné, jako jsou kritiky chváleny, jsou to prostě skvělé představení a na jedno z nich diváci chodí a na druhé ne. A nikdo neví proč. To tak prostě někdy je. A když bychom si tady v divadle Mír udělali nějaké divadelní představení, které by bylo vážné a nějak bychom to zrovna netrefili a diváci by prostě nechodili, tak jednou, po druhé, po třetí a můžeme to tady celé zavřít. Takže my si na ty naše umělecké ambice nejdřív musíme vydělat. A logicky vyděláme tím, co nás hrozně moc baví, co nám zároveň snad i jde, což je ta komedie, kde se úžasně uvolníme a jednou za čas jako hrábneme i do něčeho vážnějšího. Konec konců jsme tady uváděli Bull, což bylo jako tvrdé psychologické drama, velmi nepříjemná inscenace v tom smyslu, že nám třeba i diváci odcházeli ne proto, že by byli zděšeni tím, co viděli, ale že jako to nevydrželi psychicky. Řekli nám, že se na to nemůžou dívat pro to, co ty postavy dělají té hlavní figuře. A bylo to pro ně tak nepříjemné, že nám třeba odcházeli. A to jako rozhodně nebyla komedie, ale mohli jsme si to dovolit až po těch 3-4 úspěšných komediálních kusech. Poprosím Barboru o poslední písničku, pravděpodobně, ale ještě nekončíme. Ještě máme pěkných 13 minut, kdy se dá leco stihnout. A já mám připravený seznam univerzálních otázek na závěr. Tak už to bude. Píseň se jmenuje Já už jdu. Thank you.
se po svých. Nesáhej na mě, nech si ruce v kapsách, učeš se a nemluv na hlas. Nechci se brodit v bažinách do mělých spánků, nechci se krotit, když ve mně vře krev. No tak mě nechej užít, chci být zpátky, než zapadne za obzor a vyjde zlost. Tak mě proklínej za moje nášky, tak mě proklínej na míle daleko, tak mě proklínej za moji víru, tak mě proklínej, ale já už jdu. Tančit kolem ohně a ty mi přitom budeš hrát. Díváš se na mě jako na přízrak, chceš se se mnou bát. Vlasy mi voní kouřem úplňku a to máš na mě tak rád. Nechci se brodit v bažinách do mělých spánků, nechci se krotit, když ve mně vře krev. No tak mě nechej užít, chci být zpátky, než zapadne za obzor a vyjde zlost. Barbara Kanizová, Radiožurnál pro vás vysílá živě z divadla Mír. Máte nějaké talenty, o kterých nevíte, že je máte? Jinými slovy, umíte něco, o čem vaši kolegové nevědí, že to umíte? Kdybych vás požádala, třeba mám narozeniny. Jako já mám jeden, no. Přijďte a ukažte mi něco, co jsem ještě nikdy neviděla. Vím, že jste herci, vím, že Štěpán skvěle zpívá, Vladimír hraje na kytaru, recituje a tak dále, ale přece jen. No, ale to já nemůžu říct. Protože jsme, proto to oni neví. Takhle, protože jsme ve veřejnoprávním vysílání, nebo? No, protože tak ať vypne kameru a já vám to řeknu. To je ale jako velký talent. A posluchač by to nesnesl. Neust, mohl by se nabourat, když jde v autě. Je mi líto, jsme omezení, je mi to moc líto. Takže mám ho, ale. To jsem ráda. Předpokládám, že i vy ostatní máte talenty, s kterými se nechcete si... Já nevím, třeba umíte žonglovat, hrát na pivu. Já žonglovat umím, ale to kluci ví. To, že jsem skvělý lyžař, to už taky ví. Umím výborně jezdit na snowboardu. Jsem výborný zpěvák, ale to se o mě taky všeobecně ví. Já třeba vím o jednom talentu, který se určitě bude hodit všem lidem, kteří žijí v domácnostech. Já miluju a naprosto skvěle myju nádobí. Ale to víme právě. Já jsem s tebou žil od 16. Paní Výborná to neví. Já to ale nevím. Paní Výborná říkala, jestli je nějaký talent, který nevíme my, co tady pleteš paní Výbornou do své domácnosti. Potom mám taky jeden talent, ale ten taky nebudu říkat. No, tak to je ten, co máme oba. Ten máme oba. Ten máme oba. Jo, ten tady ten. Tak ten. Ano, děkuji. Ale 12krát a ještě můžu pořád. A Vladimír... A to, tak to Robin prozradil. Tak a Vladimír skromně mlčí. Já jsem ve věku, kdy už se přestává psát jako talentovaný mladý a takhle, jak je to sousloví talentovaný mladý, to je, ten talent patří tomu, asi tomu mládí nejvíc a pak už se neříká, že třeba se neříkalo, že profesor Lukavský je talentovaný, jo, to už je, od jistého věku se neříká, že je talentovaný, od jistého věku je zkušený,
Mm-hmm. Takže já jsou věci, kde jsem nabyl životem nějakou zkušenost a talent se vytratil. Ale možná vím o něčem, co umím a vy o tom nevíte, že to umím. Tak to řekni. Kdyby jsme ulovili králíka, tak ho umím vlastníma rukama zabít a stáhnout z kůže a vyvrhnout. No, tak to jsem nevěděl. To je drsné. To se stýď. Jako, já se nestydím. Takže ty v divočině neumřeš. Ne, Barbara ano. Barbara půjde s vámi, takže to bude naprosto v pořádku. Je něco, co byste rádi uměli? No to je, a říkáte to je si, až mi bude, naučím se. Mm-hmm. Páteček. Jo, já určitě ano. Já, a tím asi, že se plus minus pohybují kolem umění, tak vždycky závidím to takové jako špatné slovo, ale mimořádně obdivuji a toužím, abych taky něco takového uměl. A rozumím, jsou to ty umělecké obory, které neovládám. Takže prostě závidím muzikantům, opravdu dobrým, kteří si prostě můžou sednout k jakémukoliv nástroji a dej jim hudba. Závidím těm, kteří umí zpívat, protože já byť jsem skvělý zpěvák, tak to neovládám. A hrozně obdivuju, když vidím krásný obraz, říkám si, taky bych třeba chtěl relaxovat tím, že bych něco takového namaloval. Ale nakonec ty příběhy tvořím třeba v knížkách, tak tam se realizuju mimo divadlo. Já to mám velmi podobně jako Bertík, ale já to mám s tancem. Já bych hrozně moc chtěl umět moderní tanec. Ale takový ten jako echt moderní tanec. Výrazový tanec. Výrazový moderní tanec. To myslíš teď vážně? To bych jako, já bych to tak ale strašně rád uměl, protože počkej, to je tak krásný. Ty to umíš, počkej. Ty jsi jeden z nejlepších výrazových tanečníků, ale co znám. Ale já bych to chtěl umět tak, že když to začnu tancovat, tak se mi všichni nezačnou smát, ale všichni začnou brečet, ale z té krásy, kterou vidí. To bych chtěl a já počkej, umět. A ty bys chtěl u toho mít i to, co oni nosí třeba. Já bych měl overall, neměl bych suspenzor, no. Všechno by bylo vidět, tak bylo to by říkáš, to odhaleno. A ty si přece, že se nebudou smát. Já bych chtěl, aby na mě Marta Grahamová mávala z nebe, jak je na mě pyšná, že mi to jde. Ale řekl jsi, overall... Tak, to chci. Ale hlavně, ať se mi nesměl. Já si to tak často, já mám svůj rituál, že vždycky před spaním si pustím do sluchátek muziku, na kterou bych chtěl tancovat, kdybych to uměl. A představu si pohyby, ale... To jsi mi neměl říkat. To je ale... Mám o 25 kilo míň, jsem krásný prostě, možná homosexuál, nevím. A prostě tancuju. Ale i takhle jsi krásný. A jsem free a jsem nádherný. Ale tančit můžete i tak? Jo, ale nepůjde mi to tak, jak si to představuju v hlavě. To řekl. Já se nezbavím představy, jak děláš contemporary teď. Tyjo, já jsem umřel vnitř. Já bych chtěl dělat suspension, to je úplně moje radost. Jako seriózně. No vidíte, pánové, a na to musí přijet paní Výborná z Prahy, abyste se dozvěděli o svém kolegovi něco, co jste nevěděli. Bože. Tak Štěpáne, teď já bych chtěl daleko lépe umět anglicky třeba. Jo? Já totiž si rád třeba jako nakoukávám nějaké různé dokumenty, jako o tom, co mě baví, nebo o historii. Teď jsem začal zajímat o historii, začalo mě to bavit. I kvůli tobě, ale hlavně kvůli sobě. A většina těch, ne, že by ses narodil v historii, ale jako, že jí máš rád. A většina těch třeba dokumentů, které mě zajímají, jsou v angličtině. A to jsou jako pro mě furt limity. Nebo když si chci přečíst nějaký článek nebo rozhovor s někým, který není přeložený, tak je to pro mě problém a to mě limituje. Takže bych se chtěl zdokonalit v angličtině. No. Ale to je takové, že bych chtěl, přitom já mám možnost to dělat a nedělám to, takže asi to zase tak moc nechci. Jasně. Takže víte, co byste tady s tím terapeutickým okénkem měl. Dobře, Vladimír se ještě nevyjádřil a má na tu minutu. Já úplně souhlasím se Štěpánem. Dokonce Tomáš Klus někde řekl, že je jako, že neumí anglicky a za rok se chce naučit anglicky. To je asi, je to prostě komplex více lidí. To určitě s tím zpěvem já to mám podobné. Já strašně moc obdivuju zborový zpěv. Čtyřtet, Dobrý večer kvintet, nebo tady židovské sbory, co dělá pan docent Novotný Adaž Noach, a já zbožňuju ten sborový zpěv a já si někdy sám v autě jezdím a zpívám si nějaký pátý hlas strašně falešně, protože nikdy to nemůžu před lidma. Já zbožňuju a obdivuju, když někdo dokáže jako zpívat čtyřhlasně, pětihlasně. Miluju sbory. Když nikdy ve sboru nebyl. Když si zpíváš v autě, vždycky si vzpomeň, že když ty si teď zpíváš pátý hlas v autě, tak on tancuje. Tak takhle nějak, no.
takhle upřímně řečeno, rozhlas dokáže dělat obrazy a já tančícího Robina Fera už taky z hlavy nikdy nevindám. Ale já už nikdy. Pravděpodobně další 10 000 posluchačů Radiožurnálu. No nic. Já bych vám chtěla moc poděkovat Barbaře Kanizové za krásné autorské písničky, Martinovi Pančochovi za doprovod, Vladimírovi Polákovi za skvělou recitaci básně Ostrava a nejenom jí, Štěpánovi, Robinovi, Albertovi Čubovi, všem, kteří tady s námi byli. Ještě se dopustím takových malých titulků, protože samozřejmě nejsme sami, nejenom, že jsme slyšet, ale jsme i vidět, takže bych poděkovala mistrům zvuku z Ostravy Aleši Dluhému, Vojtovi Dluhému, za kamerami Michal Pop, Ivan Kuráň, Dominika Mžiková, dramaturgii má kolega Tomáš Černý. No a Míru Mír, to je vlastně taky věc, kterou jsem s vámi chtěla probírat, ale pevně věřím, že až dojde na další besídku, ne besídku, vy máte noční show Divadla Mír, takže to bude 1. máje a ponesou se tam ty vzácné transparenty Světu Mír a tak dále a tak dále. Budete s tím pracovat, že jo? Bez pochyby. Fajn, tak se těším, ještě jednou děkuji, Lucie Výborná od mikrofonu se loučí, blíží se 20. hodina, chvíle, kde se odpojuje Divadlo Mír z Ostravy a nabízíme vám aktuální zprávy. Hezký večer, mějte se dobře.